Orion. Hej, to nebylo, ne? Jo, bylo. Find the manager room. Ne, nedělej to, nezvedej to. Class D. Manager. Hej, tak ty běž do manager room a já jdu proti. Já jdu doprava, ty jdeš rovně. Ne, u mě manager room. U mě. Ne, já najdu, ale už ho mám. Ne, nemám. První musíš do manager room jít. Jo, když mě uvidíš. Stoj. No tady, a běž rovně. Tamhle. No. A běž k těm dveřím. Dobrý. Dobrý, mám ho. Já myslím, že když to nestihnem, že to... Nahlas? Ty dáš nahlas? Máš to nahlas hodně? Já mega kamera, to mám nejvíc. A to není jumpscare, tudy. Jo, je tu. Jo, je tu class B. Kamu, hej, tady bude to run away from school. Tady bude to run away from school. Jdem do gymu. Ne, protože mám key. Aha. Kde jsi? Kde? Proč? Kamu, proč to je větší tma? Proč? Běž tam tudy a já tudy. Class E. Co? To je z čeho? Jo, vidím. Tady pak vypadnou pojistky, podle mě. Je to tam? Tak to nebudu. Hledej ty notes, protože tam třeba minule... Protože tam třeba... Tam je podle mě, ne? Nebo... Jaká? Jo, já to říkám. Našli jsme další note. Tak tudy, tam. Hej, to je mega malá school. Kde jsme to našli? Na nějakém stole, ne? Ne, tak jsem tam šel. Hej, mám note. He knows me, he knows my place, he knows who I am. He knows I came. Jo, takže to asi no. Tak, kamo, a tak kde to je?
Jsem v klase E teď. Kámo, to je hrozný zvuk. Kámo. Co? Já si dám to, abych byl slyšet. Tam je klasi, tam nic není. Já se koukal. Tak hovnu. Ale na jakém stole to bylo, kámo? Já říkám, bro. Ty jsi to neříkal. Ty jsi říkal, že to tady není. To není nic, kámo. Já myslím, že to bude na nějakém stole. Jde špatně. Jo, sorry. Kámo, jde špatně. Bro, tam tu je doprava, ne? Ne, doleva, doprava. U mě to... Kámo, tak si nasad. Kámo, podívej se, ven tam něco. Lexus? Yes, I'm gonna run away from school. Come. Yes. You are in the safe zone. I think there is good. Nahoře, jo, nahoru. Teď tam byla, kámo. Yes. A co to bude, kámo? Já se bojím. Find the exit, kámo. Uteč! Opět ti to dělej. Pojď! Ty jsi umřel? Nebo počkej, já se ještě podívám na něco. Já taky. Já se koukám na jiný horor. Podívej se ještě na nějaký horor, vyhledej. Hej, jo, znáš Discure? Znáš Discure? Nebo čekej, nebo dám... Jo, nadou. Zkusíme tak. Kámo. Já nebudu rád Split of Steel. Já jsem mega
Czekaj. Ja wiem, co wysłać. Ktoś mówi chicken midnight moon. Johnny, mam smile. A je tu wielka ikona. Jo, kámo, to vypadá úplně. Pojď sem, nebo teď semka. Jsou. Já to udělal. Mami? Čau, mami. Jo, slyším ten smile.